Ždibřich. Autor: Richard Skolek. Čte: Richard Skolek. Hudba: Tom Oakland. Ilustrace: Iveta Stehlíková a Tomáš Kopecký. Věnováno všem, pro které je život jen špatně vyprávěným příběhem bez poenty. slovo úvodem. Vždy perfektně upravený intelektuál v saku. Určitě by se měl dívat pohrdavě, nadřazeně. Je to prostě takový ten životem zneuznaný brouk pitlík. Takhle jsem vždy břicha popisoval, když jsem pro něj hledal ilustrátora. Měl jsem tehdy pocit, že na naší komiksové scéně strip podobného ražení chybí. A tak jsem se rozhodl, že začnu psát vlastní, Název jsem našel snadno. Staročeské jméno Ždibřich postavičku vystihovalo dokonale. Ilustrátora, který by se mu chtěl pravidelně věnovat, jsem ale neobjevil ani po několika týdnech, a tak jsem se rozhodl, že si nechám nakreslit několik sad obrázků a vystačím si s nimi. Začátky nebyly jednoduché. Ždibřich byl hodně specifický, a tak nějakou dobu trvalo, než se dostal k publiku které by jej ocenilo. Strip byl také původně vydáván ve dvou jazykových variantách. Typicky český humor ovšem překladem ztrácel část svého kouzla a anglická verze tak časem zanikla. Dnes se ale Ždibřichovi daří lépe, než jsem se kdy odvážil doufat. Strip se brzy dočká třístého dílu a sledují ho tisíce lidí. A právě díky nim se povedlo i to, co pro mnoho komiksů zůstává jen nesplněným snem. Ždibřich vychází knižně. Přeji příjemné čtení. Richard Skolek. Lidé si často stěžují, jak je ta mladá generace skažená. Položme si ovšem zásadní otázku. Kdo ji tak skazil? Škola mě na život připravila skvěle. Až budu sedět v bunkru a rozjímat nad koncem světa, jistě ocením, že vím, jaké i se píše ve slově apokalypsa. Demokracie neznamená, že si může vítěz voleb čtyři roky dělat, co chce. Když na manželově košili najdete cizí rtěnku, také se nespokojíte s tvrzením, že nemáte spochybňovat výsledky svatby. Poslední dobou se cítím velmi osamělý. Chtěl bych mít někoho, kdo by mě nikdy neopustil. Asi si vezmu hypotéku. Příroda se nás snaží udělat šťastné, lékaři jí to ovšem kazí. Když jsme umírali ve čtyřiceti, nestihli jsme si uvědomit, že náš život nemá žádný smysl. Do osmdesáti to však dojde téměř každému. Scénáristé jako by dnes neuměli napsat dobrý horor. Vezměte si třeba apokalyptické zombí, které se živí lidskými mozky. Jak se mám bát něčeho, co nadpoloviční většinu lidstva nijak neohrozí? Homosexuálové by prý neměli adoptovat děti, protože nemůžou být dobří rodiče. Nabízí se ovšem otázka. Pokud je každý heterosexuál dobrý rodič, kde se ty děti k adopci berou? Když si nejsi jistý, Piš volným veršem. Hloupost v próze odhalí každý, zatímco u poezie si člověk blábol snadno splete s myšlenkou. Málo se hýbeme a moc sedíme. Není se čemu divit, moderní životní styl nás zjevně vyčerpává. Většina lidí nemá dost energie ani na plnohodnotný provoz mozku. Říká se, že jednou je člověk nahoře, jednou dole. Jako urbání elita upřednostňuji jinou variantu. Jednou si holub, jednou socha. Od druhé světové války se toho vlastně tolik nezměnilo. Pořád lidi posíláme doleva nebo doprava podle toho, jestli nám můžou být užiteční jen se místo Terezína koncentrují na Tindru. Ježíš Kristus je bez pochyby nejstylovější náboženská postava. Na jeho první narozeniny si dáváme dárky, ty druhé si připomínáme bombóny. Zapracuj na marketingu, bud ho. Máme spoustu aplikací, díky kterým lze snadno nalézt toho pravého nebo tu pravou. Nikdo ale zatím nevymyslel aplikaci, která by nás naučila, jak s nimi pak vydržet. O tom, jak jsme rozšiřovali svůj jídelníček, je lepší nepřemýšlet. O co přesně se asi pokoušel člověk, jenž nadojil a vypil první kravské mléko? A jakou poruchou mohl trpět nebožák, který objevil kouzlo šnečího kaviáru? Politické skandály. Na západě kvůli nim odvolávají politiky, na východě kvůli nim mizí novináři a my jsme uprostřed. Takže u nás se to většinou navzájem vyruší a nestane se nic. Padá hvězda, něco si přeji. Tak se to alespoň říká. Nebuďme hloupí. Padající hvězda je ve skutečnosti planoucí zrnko prachu. A pokud uskutečnění svých snů necháme na vyšší síle, dopadne to s nimi stejně. Je vaše produktivita na nule? Mám řešení. Najděte si coworkingový prostor. Taky tam nic neuděláte, ale strapné prokrastinace se rázem stane vznešený networking. Charita aneb když se nám nechce nic dělat, ale rádi bychom si koupili dobrý pocit. Karma je velice důmyslná past. Hloubání nad minulými životy je totiž skvělý způsob, jak promarnit ten současný. Zkouším nové pojetí vegetariánství. Nejsem vegetariánem proto, že bych miloval zvířata, Nýbrž proto, že nenávidím zeleninu. Stejnou chybu prý dvakrát udělá jen hlupák. Já to beru vědecky. Pokud udělám stejnou chybu dvakrát, není to hloupost, nýbrž ověřování hypotézy. Do boje s předsudky se musí zapojit i lidé, již se netýkají. Je to jako spadáky pokud se někomu neotevřel, měli by na to s ohledem na budoucí seskoky upozorňovat i ti, jejich špadáky byly funkční. Další olympiáda za námi. Je to příjemný pocit při vlastnici jednou za pár let úspěchy lidí, s nimiž máme společné jen to, že dřeli o pár kopců dál, než bydlíme. Mám pocit, že jsem v životě dosáhl maximální úrovně a dál už je to jen nekonečný grind a zoufalá víra, že z dalšího bose vypadne o trochu lepší vybavení. Překvapit by mě mohlo leda to, že by nečekaně odpojili servery. Prý moc sedím a kdo sedí, ten se v životě nikam nedostane. Dovolím si podotknout. Že sedím na obří kouli, která obíhá jinou obří kouli a ještě se u toho točí. Má tedy smysl někam chodit? Pokáceli stromy, co rostly za naším domem, bude tam nová ulice, chtěli, aby měla pozitivní jméno. Nakonec se rozhodli pro jabloňovou. Holt úřednický smysl pro humor. Podle nového průzkumu se lidé nejvíc bojí mluvení na veřejnosti. U čtvrtiny populace je prý tato obava silnější než strach ze smrti. Když tedy budete při kremaci zvát truchlící k řečnickému pultu, měl by každý čtvrtý raději skočit do pece. Proč jsi mi dal paměť, Bože? Aby si zpamatoval všechny mé zákony a vše dobré, co jsem pro tebe učinil? Nechápu, jak může mít Bůh s tak mizerným PR tolik followů. Je bohužel obvyklé, že novinové články popisující vědecké studie zásadně zkreslují jejich obsah. Dává to smysl. Z potravy také načerpáte živiny, ale změníte ji tak, že už z ní nikdo nic ceného nezíská. Kdo chce kvalitní výživu, ten musí jít přímo ke zdroji. Vždy jsem předpokládal, že se ve vhodnou chvíli stanu prezidentem. Nyní se však zdá, že to nebude možné. Zatímco já jdu jednoznačně nahoru, prezidentské úřady jdou strmě dolů. Obávám se, že se brzo mineme. Dříve nás technologie posouvaly vpřed, dnes nás vrací zpátky. Falzifikáty začínají být tak kvalitní, že brzy zanevřeme na digitálno a budeme znovu věřit jen tomu, co uvidíme na vlastní oči. Časopisy pro ženy jsou poněkud matoucí. Recept na skvělou buchtu, pak článek o tom, jak se dá za týden zhodit 10 kilo a nakonec plamená Filipika s názvem Přijměte se taková, jaká jste. Můj milostný život je poslední dobou pochmurný. Nepomáhá ani znalost polohy bodu G. Je to stejné jako se šachy. I tam po každé skazím zahájení a během střední hry trpím. A i tam většina partií skončí dřív, než dojde na koncovku. Během studií mi nejvíc otevřeli oči skupinové projekty. Odedřel to ten nejpoctivější. Známku ale dostali všichni stejnou. Vzpomenu si na to pokaždé, když slyším větu toho rodiče dobře vychovali. Láska na stará kolena je vždycky upřímnější. Za mladá si člověk duševní souznění snadno splete s tělesnou přitažlivostí. Později už se taková chyba udělat nedá. Hieroglyfy klínové písmo hláskové písmo Od obrázků ke znakům. Chtěl jsem navrhnout, abychom v zájmu všeobecného porozumění komunikovali již jen piktogramy. Začínám se ovšem obávat, že i to by na někoho mohlo být příliš složité. Prý jsem příliš negativní, všechno jen kritizuji a moc si o sobě myslím. Přitom nakládám sobě i druhým stejně. Rozdíl je jen v tom, že u nich je co kritizovat. Přísloví 10.4 Schudne, kdo pracuje za hálčivou dlaní, kdežto pilné jejich ruka obohatí. Od kreativce, který má v portfoliu jediný projekt, mi to přijde Poměrně alibistické. A ten projekt je navíc nedotažený. Proč je většina vesmíru prázdná? Příště bych se místo kvantity zaměřil na kvalitu. Když nás někdo vytočí svou hloupostí a nechce přijmout fakta, říkáme mu, aby otevřel oči. Pokud se to nepodaří, je tu ještě další možnost. Přesvědčit ho, aby zavřel ústa. Ha, někdo se mnou nesouhlasí a má poměrně logické argumenty. Zablokovat. Jak se pozná charakter? Postavte člověka na nějaké zajímavé místo, dejte mu do roky foťák a počkejte, jestli vyfotí to místo nebo sebe. Vymírání živočišných druhů, extrémní výkyvy počasí – Tání ledovců, to z Čechy nepohne. Jakmile ovšem klimatické změny ohrozí chmel, vytáhnou proti nim do boje i blaničtí rytíři. Když se spojí internet, demokracie a nedostatek soudnosti, vznikají děsivě zbytečné věci. Vys sociální sítě. Pro samého komentátora není kam plivnout. Divím se, že při současném vývoji společnosti ještě nikdo nenavrhl Mikuláše se dvěma anděly. Čerti jsou černí, pracují jen jeden den v roce a nezdílí naše křesťanské hodnoty. Hesla proti nim by se navíc psala sama. Čerty v ČR nechceme. Sice nejsou skuteční, ale mohli by být. Buddhismus je dnes aktuálnější než kdy dřív. Nikdy totiž nebylo tak snadné přestat žít a místo toho všechno jen nahrávat. Vánoce. Setkání s lidmi, s nimiž nás spojí jen genetická informace, za účelem předání darů, které nechceme, protože nám k ničemu nebudou. Vlastně se to hodí. Jak jinak uctít narození muže, jehož existenci nikdo z nás nevěří. Republika trpí anorexií, nemá k sobě žádnou úctu a za posledních sto let výrazně zhubla. A tak volám: Jsi krásná, nemáš se za co stydět, už se nezmenšuj. I když. Slesko. O literární klasice nám na střední škole řekli, že je skvělá. Pokud si tento dojem chceme uchovat, je bezpečnější ji nečíst. Ano, mluvím o tobě, babičko. Ano, přiznávám. Když mám s přítelkyní intimní chvíli, často si místo ní představuji jinou ženu. Není ale důvod se pohoršovat. Místo sebe si také představuji někoho jiného. Abychom zachránili planetu musíme přistoupit k extrémní taktice. Udělat z každého kroku výzvu na YouTube. Když lidem řeknete, že se u toho mají natáčet, přesvědčíte je téměř k čemukoliv. Televizní zprávy jsou vrcholem cynismu. Nejdřív vám řeknou dobrý večer a pak vám vysvětlí, že vůbec dobrý není. Je třeba rázně zakročit proti propagandě a hoaxům. Navrhuji lidské měření emisí. Kdo bude opakovaně sdílet nepravdy a nesmysly, ten bude odpojen. Tankujte fakta a kontrolou projdete bez problémů. Proč je téměř každý ekolog podivín? Protože když člověk napíše papírovou knihu o odlesňování, musí to na něm nutně zanechat. Nějaké následky. Domnívám se, že bychom k dětem měli být upřímnější. Lépe je tak připravíme na život. Neptejme se třeba, čím budou, až vyrostou. Buďme realisté a zeptejme se, jaký sen si nechají proklouznout mezi prsty, pokud se dožijí dospělosti. Trpíte přeludy a nechcete do blázince? Řešení je na snadě. Přesvědčte někoho dalšího, že to vidí taky, a z přeludu se rázem stane náboženství. Testuji tradiční pohádkové seznamovací metody. Líbání žab a spících žen se zatím neosvědčilo. Ještě to zkusím s podofílií. Nemohu najít práci. Studoval jsem velmi nepraktický obor a jediná pozice, se kterou mám seniorní zkušenosti, je nezadaný. Žijeme v období informačního blahobytu. Každý si může koupit noviny a tisknout si, co ho napadne. Praktikuji sebelásku. Učím se mít se víc rád. Každý den stojím před zrcadlem a opakuji si, že jsem jedinečný. A to jsem. O tom není pochyb. Takhle hrozně určitě nikdo další nevypadá. Pamatuji na dobu, kdy se v noci dávaly záznamy z jednání poslanecké sněmovny. Ve škole jsme se tehdy učili, že to je kontrolní mechanismus demokracie. Dnes bych to nazval spíše pohádkami tisíce a jedné noci. Jaro je tady. Ono krátké období, kdy mohl člověk otevřít okno a mít jistotu, že neumrzne a že mu do pokoje nenalétá celá hmyzí říše, právě skončilo. Nejrychleji lze vystudovat nutriční poradenství. Jakmile někdo řekne, že je vegan nebo vegetarián, z každého je rázem odborník na výživu. Březen mi opět připomněl, jak jsou středoškolské osnovy matematiky kvalitní. Zase nevím, jak vyplnit daňové přiznání, ale kdybych chtěl, můžu ho zderivovat nebo na něj narýsovat vstyčený prostředník. Lidský život nelze smysluplně prodloužit. Ano, můžete žít zdravě a budete tu díky tomu o něco déle. Čas navíc ovšem vyplýtváte cvičením a zdravá strava vám znechutí i ten zbytek. Prvního dubna lze jednoduše zjistit, s kým má cenu debatovat. Kdo nepoužívá kritické myšlení ani na apríla, s tím jen ztrácíme čas. toho žádná chtít nebude. Ten si práci nenajde. Co ten bude dělat? Je to paradoxní, ale nejvíc se o vás vždycky bojí lidé, kteří vám ty špatné věci přejí nejvíc. Odborník je člověk, který dokáže jednoduchou věc vysvětlit tak složitě, že ji přestaneme rozumět. Když je obzvlášť dobrý, stává se z něj odborník na slovo vzatý. Ten nás navíc umí přesvědčit, že jsme tomu nerozuměli ani předtím. Rád bych si myslel, že člověk je víc než zvíře. Musíme si ale přiznat, že když jsem najezený a ukojený, zbytek světa mě až tolik nezajímá. Kamarád se učí na kováře. Až to dodělá, bude z něj junior metal manager. Někdo je krásný navenek, někdo uvnitř. Problém je v tom, že Superman je jen jeden a my ostatní často dáme na první dojem. Někteří lidé jsou jako mídlové bubliny. K ničemu se nehodí a když prasknou, nezbyde po nich vůbec nic. Ale kdykoliv je člověk vidí, má hned mnohem lepší náladu. Nenávist prý ničí hlavně toho, kdo nenávidí. Něco takového může tvrdit jen člověk, který nikdy neuskutečnil pečlivě naplánovanou pomstu. S informacemi je to jako se stravou. Problém není v tom, že bychom nevěděli, co je zdravé. Nýbrž v tom, že produkt napěchovaný nesmysly je obvykle mnohem chutnější. Největší tragédie života tkví v tom, že si vlastní děti pořizujeme dřív, než pochopíme, kde udělali naši rodiče chybu. Konec prokrastinace. Jdu pracovat. Nejdřív si to ale musím dobře promyslet. Muži si chtějí hrát i v dospělosti. Jen ta fantazie postupně odumírá. A taky musí nahrazovat stále dražší a dražší hračky. S rozmachem sociálních sítí se pomalu vytrácí prastaré umění našich předků něco si myslet a nechat si to pro sebe. Zbývá jen otázka, kde mám tuto hlubokou myšlenku sdílet nejdřív. Bible je sice nejprodávanější knihou všech dob, přesto by mohla být ještě úspěšnější. Stačilo by trochu poličtit Ježíše. Vezměte si třeba jeho schopnost proměnit vodu ve víno. Většina lidí, co znám, by s takovou mocí transformovala minimálně celé středozemní moře. Pořád čtu jen o uprchlících, hrozícím zániku naší civilizace a stoupající ceně másla. Kladu si proto následující otázku: nebude to máslo nakonec křesťanská hodnota? A jestli ano, jak je možné, že za něj chtějí takové nekřesťanské peníze? Rád naslouchám zajímavému člověku, který je navíc vysoce inteligentní. Samomluva je krásná věc. Pokud stále pochybujete, zda skutečně dochází ke globálním změnám klimatu, podívejte se na dnešní mladé muže. To oteplování je tam, myslím, zcela zřejmé. Manželství se vrací do středověku. Je to zase jenom politická aliance. Intimita je dávno překonaná. Internet je totiž divočejší než kterákoliv dívka z masa a kostí. Jinde se nepříjemné výsledky voleb dají svést na čachry s hlasovacími lístky nebo na zákeřné vlivy ze zahraničí. U nás je nespochybňuje nikdo, poněvadž ty magory trošku známe. Sorry jako. Chcete-li důkaz o nerovnosti pohlaví, nemusíte se dívat na platy. U mužů si stále ceníme především schopností u žen krásy. Jak je tedy možné, že neschopní krasavci to mají nepoměrně jednodušší než schopné ošklivky? Prý zažíváme krizi kritického myšlení. Používání mozku ale bolí a výsledky bývají nejisté. A navíc, u průměrného člověka je úderný citát minimálně za tři vlastní myšlenky. Klimatické změny, sucho, vymírání živočišných druhů, mikroplasty ve vodě. Jako společnost zatím nevěnujeme dost pozornosti ani jedné z těchto dramatických hrozeb. Ale pozor, tamhle se dvě osoby stejného pohlaví drží za ruce. Ukřižovat. Ne, tahle aplikace sleduje mou polohu. Je zajímavé, že tohohle se vždycky nejvíc bojí lidé, kterým by se ti ostatní pomocí podobné aplikace rádi vyhnuli. Není vášně silnější než láska obrácená vzášť a běsu většího než hněv ženy zhrzené. Souhlasím s Bardem. Ženy se zpravidla vyjadřují nejasně. Ovšem, pokud si výjimečně o něco řeknou a vy jimi zhrnete, je s vámi konec. Jste v depresi? Připomeňte si, že zařízení ve vaší kapse obsahuje veškerou moudrost světa a přes toho značná část lidí používá k focení svého stupidního obličeje. V tom lepším případě. Teď můžete být v depresi. I malý rozdíl v procesu může vést k zásadně odlišným výsledkům. Vezměte si třeba člověka s dalekohledem. Astronom se od Voyera liší jen úhlem. Jsem fotograf. Chodím na kurzy, čtu knížky, studuji velikány, mám ten nejlepší přístroj. Jen jsem zatím nestihl nic vyfotit. Staří příbuzní jsou jako odstomilky. Většinu roku je nevidím, ale když se náhodou zastaví na návštěvu, nemůžu se jich za žádnou cenu zbavit. A pak jsou náhle ze dne na den pryč. Veganství je podle některých extrém. Řekl bych, že extrémní je dnes většina toho, co seženeme v supermarketu. Co bychom asi kupovali, kdyby byly na obalech fotografie z výroby? Když zemřete, vaše okolí to bude bolet, ale vy sami si toho vůbec nevšimnete. S hloupostí je to podobné. Ve většině oborů je o spolehlivých a kvalitních lidech slyšet. Jsou však i zaměstnání, kde je znakem dobře odvedené práce to, že vaše jméno nikdo nezná. Například mluvčí prezidenta republiky. Sex až po svatbě, říkají ti, co věří v Boha. Jestli to pán opravdu zamýšlel takhle, proč nám nedal nářadí, které by se aktivovalo až u oltáře? U kněžích to zjevně dokázal. Výchova dětí je jeden velký paradox. Nejprve je nutíme chodit a mluvit a pak je předáme instituci, která je nutí sedět a mlčet. Dřív se básníci zvali na královské dvory. Dnes je předhazujeme pubescentním booktuberkám a blogerkám. Kde udělali soudruzi z NDR chybu? Kreditní karta je mnohem lepší než klasická peněženka s oběživem. Vypadá pořád stejně plně a umí jít hluboko do mínusu. No co? Nikdo neříkal, že je lepší pro vás. Podle nového výzkumu si na Češích žijících v zahraničí ceníme hlavně toho, že si chrání svou kulturu. Mají vlastní školy, připomínají si naše tradice mluví česky a podobně. Odolávají zkrátka asimilaci. Tento rys lze ovšem obdivovat pouze u našinců. I mně se někdy stává, že myslím přirozením. A je to tak správné. Kdyby měli muži v těchto situacích dost krve na provoz mozku, brzy bychom vyhynuli. Tetování vždy končí zklamáním. Na světě jsou totiž jen dva druhy lidí. Ti, kteří ví, co budou chtít mít za 20 let napsáno nebo nakresleno na těle, a ti, kteří se nechávají tetovat. Recyklace plastů, skla a papíru je dávno pasé. Je třeba začít recyklovat lidi. U těch nás naštěstí k třídění nikdo nutit nemusí. Škatulkujeme je sami od sebe. Když člověk nepřemýšlí nad tím, jak se co vyrábí, žije se mu s nás. Kdo je příliš hloubavý, musí se stát vegetariánem a nemůže již nikdy mluvit se svými sourozenci. Rozhodl jsem se, že se oprostím od materialismu a Vánoce letos pojmu duchovně. Budu vděčný za všechno, co mám, a nebudu se starat o to, co najdu pod stromečkem. Ale jestli dojde bramborový salát, tak se neznám. Urážení lidí jednoznačně podporuji, ale mějme úroveň a neposmívejme se jim za to, kde se narodili. Pokud můžete druhého usadit jen tím, že na vaši matku přišly porodní bolesti ve větším městě, máte opravdu smutný život. Někdy mám tolik práce, že se raději nepustím do ničeho a jdu se projít ven. Stejnou strategii konec konců uplatňuje i lidstvo jako celek. Co jiného jsou lety do vesmíru. Dělení na pravici a levici je dávno překonané. Dnes rozdělujeme politické strany na ty, jejichž vedení se obměňuje, a na ty, které stojí a padají s vůdcem. Rozhodl jsem se, že se stanu bankéřem. Nemám totiž moc peněz, a proto budu obchodovat s penězi jiných. Je dobře, že existují fakulty sociálních studií. Kdo by jinak komentoval a vysvětloval práci, kterou dělají ti ostatní? Dlouhodobým seberozvojem jsem se tak povznesl, že mi v mém okolí již není dobře. Začínám proto s cíleným sebeúpadkem. Pokud dostatečně zakrním, splynu opět s davem a bude mi líp. Pokud se chce člověk vyjadřovat na úrovni, nesmí sklouzávat klidovostem. Vezměte si třeba takové holka krev a mlíko. Typický pornofolklór. Podporovat něco jen virtuálně je pokrytecké. Na druhou stranu musíme si přiznat, že u většiny lidí je lepší, když raději zůstanou doma. Sokrates řekl, že nemůže nikoho ničemu naučit, jen ho přimět myslet. Galileo Galilei prohlásil, že druhé neučí, jen jim pomáhá, aby vědění objevili sami v sobě. Ždibřich oznamuje, že to první se nám nedaří a to druhé zní jako vysoká škola života. Mladí rodiče se obvykle bojí, že udělají nějakou závažnou chybu. Příroda to ale vymyslela dobře. Proč myslíte, že si nepamatujeme první tři roky života? Manželství je jako politika. Někteří lidé slíbí program, který pak vůbec nenaplňují, jiní nevědí, kdy odejít. A pocit, že je skutečně po našem, mýváme málo kdy. Třetí Newtonův zákon. Každá akce vyvolává stejnou reakci opačného směru aneb vzájemná silová působení dvou těles, jsou stejně veliká a opačně orientovaná. S výjimkou internetu. Tam se každá chyba násobí počtem smějících se bestií. Proč musíme hlídat přestupné roky a sekundy? A proč má každý měsíc jiný počet dnů? Příliš elegantní systém to není. Bože, jestli posloucháš, mám pro tebe feedback. Příště by bylo dobré pracovat i sedmý den. Lidé jsou zoufale neobjektivní. Vezměte si třeba skandály slavných. Koho rádi nemáme, u toho si potvrdíme, že jde o zavržení hodného zvrhlíka. Pokud jsme ovšem dotyčnému nakloněni, naznáme, že svou sexualitu projevuje kreativním způsobem. Nejsem líný, trpím klinománií. Mám zkrátka chorobnou zálibu v ležení. Sláva moderní psychologii. Pořád někde čtu o zdivočelých hordách migrantů, ale když dojde nalámání chleba, mýváme problém je najít. Trochu jako bod G. V dnešním světě nejde o to něco umět. Hlavní je, aby takové lidi někdo řídil. Budu kreativním ředitelem. Zatím se medaile za zásluhy dávají těm, kdo se o ně zaslouží svou prací. S nárůstem počtu zaměstnání, která jsou v lepším případě zbytečná, v horším přímo škodlivá, se ovšem brzy začnou rozdávat za uvážlivou zahálku. Násilí je v televizi povolené, sex nikoliv. Je to logické. Pohled na nahé lidské tělo by dítě poznamenal na dosmrti, kdežto mrtvol už jistě vidělo spoustu. Někdo má tvrdý život, plný komandování a příkazů, a když hrozí nebezpečí, je první na ráně. Další nemusí nic a ostatní jsou mu vděční, když se jim uráčí věnovat trochu času. Jinými slovy, někdo se narodí jako pes, někdo jako kočka. Hádku s idiotem lze vyhrát jen stěží. Člověk se totiž musí snížit na jeho úroveň, čímž mu poskytne výhodu zápasu na domácí půdě. To, že se dnes může každý vyjadřovat ke všemu, je dobře. Nesmíme si ale plést názory a fakta. Občas se zaplétáme do zbytečného teoretizování. Selský rozum by ovšem neměl válcovat skutečnou odbornost. Trocha elitářství na správném místě někdy neškodí. Si moje sluníčko, si moje nebe, ty víš, miláčku, že miluju jen tebe. Rada všem mužům. Saďte na čokoládu, růže nebo zlato. Pokoušet se o vlastní verše je romantickou obdobou extrémních sportů. Pokud si těhotná a tvůj muž ví, že jeho to být nemůže, nestrácej hlavu. Když si vyhraješ z detaily, uspěješ i se zcela absurdní lží. A když do toho dáš všechno, najdou se lidé, kteří tvé báchorce budou věřit i o dva tisíce let později. Dnešní umělci mají jasný cíl – propagovat ty, co přišli před nimi – a daří se jim to. Po kontaktu s moderním uměním člověk staré mistry ocení daleko víc. Dlouhodobý kontakt s ženskými časopisy nevyhnutelně vede ke schizofrénii. Jestli z vás partner není pav, je blázen, každá žena je nádherná, ale na obálku chceme jedině mladou a vyretušovanou. Sorry jako. Někdy se člověk stane obětí událostí a jeho pověst nevratně poškodí lidé, s nimiž nemá nic společného. Řepka by mohla vyprávět. Rodiče mě mohli dát na sport nebo do nějakého oddílu. Místo toho mé šance na přežití apokalypsy zvýšili tím, že mě dali na klavír. Jestli se nedostanu do bunkru s pijánem, je se mnou. Amen. Až umřu, zasaďte mě jako strom. Až vyrostu, vyrobte ze mě knihu s mými moudry. Budu nejdražší bibliofilské vydání na světě. Před čtením si laskavě umýjte ruce a nedrobte na mě. Dnes není důležité něčemu rozumět. Mít na všechno vyhraněný názor, to je to hlavní. A především nikdy nepřiznat, že něčemu nerozumím. Japonci prý možnost oživit vyhnulé druhy zvířat pomocí speciální varianty klonování. Nabízí se ovšem otázka, zda lze naklonovat i novou populaci lidí, kteří je nevyhubí. Pokud ne, je to trochu zbytečné. Někdo si věří, protože je v něčem dobrý, jiný proto, že je pozitivní člověk. A pak je třetí typ. Lidé, kteří jednoduše nedokážou poznat, že by si věřit neměli. Konzumní způsob života je v podstatě moderní forma buddhismu. Zbavíte-li se svého iluzorního já a splynete s davem, ukončíte své utrpení. Dřív bylo manželství na celý život. Dnes se považuje za úspěch, když počet rozvodů nepřesáhne počet legitimních dětí. Říká se, že láska je slepá. Mám lepší vysvětlení. Vesmír je sadistický. Dřív stačilo podání ruky a slovo muže. Dnes máme na všechno smlouvy. Slovo muže nemělo žádná malá písmenka. Někteří mi říkají, že bych neměl pořád sedět doma. Já ale mohu úředně doložit, že tam nejsem téměř nikdy. Máme tu totiž veřejnou instituci, která se na podobné případy specializuje. Jmenuje se Česká pošta. 1415. Kostnický koncil pálí Jana Husa. Jeho myšlenky žijí dál. 1969. Jan Palach pálí sebe. Jeho odkaz žije dál. 2018. Miloš Zeman pálí rudé trenírky. Bohužel žije dál. V pravěku nikdo dietu držet nemusel. Problémy jsme začali mít až ve chvíli, kdy se ze zemědělství stal potravinářský průmysl. Až si budete příště naříkat, jak jste průměrní, vzpomeňte si, že plníte důležitou roli. Bez zástupu průměrných by nemohli existovat ti výjimeční. A hlavně, i zcela neužitečný člověk se po smrti rozloží na užitečné půdní živiny. Ráj, nebe, nirvána, to je pořád samé potom. Dejte mi náboženství, se kterým se budu mít dobře hned a budu tím nejoddanějším věřícím. Často se mě někdo ptá, proč si nezměním jméno. Vždy odpovídám stejně. Je tím nejlepším, co jsem od rodičů dostal. Představuje totiž celoživotní výzvu. Proslabit se navzdory nejhoršímu jménu na světě. Poznat pravou lásku někdy není jednoduché. Opačně to přitom jde snadno. Pokud s někým už nikdy nechceme strávit ani minutu, poznáme to okamžitě. Podzim je nejkrásnějším obdobím v roce. Ta rána. Ty barvy. Jedním z jeho překvapivých vedlejších účinků je i to, že vždy klesne počet sebevražd. Inu nic není dokonalé. Nikdy jsem nepochopil smysl pořadů ovaření. Hotové jídlo si sice můžu prohlédnout, ale o tom, že bych ho ochutnal, si můžu nechat jen zdát. Je to podobné, jako když se politici baví o mém důchodu. Říká se, že čas zahojí všechny rány. Já na to jdu opačně. Každou křivdu si pravidelně připomínám. Kdo nemá žádné nepřátele, jako by nežil. Mládí končí ve chvíli, kdy necháme zemřít své ideály. Krize středního věku potom následuje, když si uvědomíme, že brzo přijdeme na řadu my. Kdyby mohli homosexuálové vstupovat do manželství, poškodilo by to prý posvátnost této instituce. Nalejme si čistého vína. Chovatelé poštovních holubů také nemohou za špatnou pověst české pošty. Spíš by pomohlo, kdyby heterosexuálové místo spousty obyčejných dopisů posílali jen jednocené psaní. Facebook je fuj a prodává naše data. Bu bu bu. Víte, já bych si ten účet klidně i smazal, ale zbylo mi tak málo offline přátel, že bych o tom neměl komu říct. Kdybychom se všichni milovali a kdyby už nikdy nebyla žádná válka, bylo by to krásné. Obávám se ovšem, že to vylučuje již samotná podstata světa kolem nás. Vesmír taky nevznikl malým klidem. Můj ateizmus má vážné trhliny. Když přemýšlím nad svými úspěchy, Vidím jen pevnou vůli a dřinu. Když se ovšem podívám na to, co se povedlo ostatním, je tam patrný zásah vyšší síly. Narozeniny. Den, kdy dostáváme hmotné dary, aby si naše nehmotná duše neuvědomila, že konec je zase o rok blíž. Všechno nejlepší. Mezi dítětem a dospělým je vlastně jen jeden zásadní rozdíl. Dítě pomalu moudří a roste vertikálně, zatímco dospělý pomalu hloupne a když roste, tak jen horizontálně. Kurzy typu Jak poznat sám sebe, se dnes napízejí všude. Nikde jsem ale neviděl navazující a mnohem důležitější kurz. Jak zapomenout, jaký opravdu jsem. Miluji západ slunce. Naplňuje mě zvláštním klidem. Vím totiž, že už se mi ten den nebude lesknout obrazovka. Své příbuzné mám rád, ale vidět je nemusím. Když se totiž někde potkáme, moc si nerozumíme. Něco jako vlastenci a čeština. Kdyby rychlé šípy vznikly dnes, Mirek s Jarkou by byli urbexeři a Jindra Hojer černoch. A červenáček s rychlonožkou by uspořádali společný coming out. Celá parta by se ovšem sešla jen v případě, že by Číňani Odpojili internet. Když získáte srdce jedné dívky, začnou se o vás náhle zajímat i další. Podle vědců totiž ženy zadaného muže podvědomě vnímají jako prověřeného. Banky operují podobně. Když prokážete, že půjčku nepotřebujete, poskytnou vám ji o to raději. Erektilní dysfunkce a stres, který je s ní spojen, jsou nepříjemné. Než si ovšem začnete stěžovat, představte si posledního muže, který bude v mimozemské zoo za dozoru chovatelů zachraňovat lidský rod. Pod takovým tlakem zcela jistě nejste. Zelenina, která nesplňuje přísné estetické požadavky, se do regálů nedostane. Jak je tedy možné, že je v této sekci vždycky tolik nestandardních tvarů? A to je jednoduché. Na zákazníky se tyto požadavky nevztahují. Dřív se říkalo, že kdo neumí, učí. Dnes je to v zásadě stejné, jen jsme to mírně zmodernizovali. Kdo neumí, koučuje. S virtuálními přáteli je to jako s chlupy. Někdy se nosí přírodní porost, jindy je v módě Brazílie. A u přátel ani u chlupů si zatím nejsme zcela jistí, zda je zdravé, když se člověk zbaví úplně všech. thank mm -hmm. you Křesťanství je zcela amorální. Když budu Boha prosit o auto, vím, že to nikam nepovede. Zatímco když ho ukradnu a poprosím o odpuštění, úspěch je více méně zaručen. Kočka prý vždycky dopadne na všechny čtyři. Znamená to, že když svážu dvě kočky zády k sobě, a vyhodím je nad hlavu, získám perpetuum mobile? Každý rok si řada z nás přeje bílé Vánoce. Buďme proto politicky korektní a přejme si letos i černé léto. Dřív jsem na internetu vyvracel každý nesmyslný názor. Dnes už mi to většinou nestojí za to. Přemýšlím, jestli jsem zmoudřel nebo zlenivěl. Nebude ono to nakonec to samé? Pojďme si to přiznat. Všichni v sobě máme několik různých osobností. Za problém se to ale považuje jen u kreativních lidí, kteří každému svému já vymyslí jiné jméno. Zamilovali jste se, jste s někým jedno tělo a jedna duše a začíná vám tam být těsno? Nebojte se, oboje budete mít za pár let znovu jen pro sebe. Přijdete jenom o kousek srdce. No co? I cynik může mít slabou chvilku. Dnešní doba má jednu nespornou výhodu. Posouvá naše myšlení. Nesnažíme se již například zjistit, kdy přesně se na naší planetě vyvinul inteligentní život. Mnohem víc nás nyní zajímá to, kdy zanikne. Povinná školní docházka je skvělá věc. Jen mě trochu děsí, že naše děti umí číst, psát a počítat, ale nevědí, odkud se bere chleba. Na světě jsou dva druhy lidí. Jedni nám udělají radost tím, že přijdou, druzí nás rozveselí tím, že odejdou. Je zajímavé, že ať se narodíte kdekoliv, vždy věříte zrovna v toho správného Boha a pomílení jsou ti ostatní. Náboženství, kde by do nebe přišli ti druzí, neexistuje. Snažil jsem se potlačit svou škodolibost a být ke všem přátelský. Nejdál ovšem člověk dojde tehdy, když se drží svých silných stránek. Miloš Zeman také chtěl být prezidentem všech, ale hned po volbách se resetoval do továrního nastavení. Mladé maminky nám neustále vysvětlují, že mateřská rozhodně není dovolená. Já bych zase rád něco vysvětlil jim. Slovo dovolená neznamená ani to, že by svým splozencům měli všechno dovolit. Všichni lidé v koutku duše tuší, že jsou o něco lepší než ti ostatní, jen já ne. Já to totiž vím jistě. Nejlepší věci v životě jsou prý zadarmo. Alespoň to tvrdí lidé, kteří na většinu věcí nemají. Bez jakékoliv návaznosti prohlašuji, že život s modelkou je peklo. Jednu věc dělá církev dobře. Titul svatý uděluje až v okamžiku, kdy je dotyčný bezpečně mrtvý nehrozí tak žádné rychlosvatořečení z Plzně. Když mi někdo něco povídá a já zívnu, může to dotyčný pochopit tak, že mě nudí. Není ovšem důvod se urážet. Zrovna u mě zívnutí nemůže být reakcí na to, co mi říkáte. Většinou totiž neposlouchám. Je zajímavé, jak moc nám najednou vadí ekonomická migrace. Četli jste staré pověsti české a pamatujete si, jakým příběhem to začíná? Strdí chce hold každý, ať už je to cokoliv. Když na něco změním názor, budu nařčen z toho, že si nestojím za svým. Když budu tvrdit stále to stejné, Budu obviněn z toho, že se nevyvíjím. Cíl pro další pětiletku je jasný nemít žádné názory. Rovnost pohlaví je stále pouhým snem. Muž ve vztahu s výrazně mladší ženou je to zlatokopka. Žena ve vztahu s výrazně mladším mužem je na zajíčky a nejspíš mu platí. V obou případech jdeme po ženě. Knihy čteme hlavně ze tří důvodů. Protože chceme, protože musíme a protože si potřebujeme něco dokázat. A některá díla, třeba taková babička, mohou patřit do všech kategorií. Člověk je tvor sociální. Většinu věcí dělá jen proto, aby se předvedl před ostatními. Většina náboženství reaguje na dvě existenciální úzkosti, jež všichni sdílíme: strach z toho, že svět kolem nás je zcela náhodný, a strach ze smrti. Pak je tu ještě strach z toho, že nedokážeme splatit hypotéku. Ten však přišel mnohem později. Vezměme rozum do hrsti a zrušme Velikonoce. A pokud by někomu na jaře chybělo trochu archaického institucionalizovaného násilí, může tuto potřebu uspokojit podáním daňového přiznání. Veganství je možná dobré, ale planetu nezachrání. Není potřeba přestat jíst zvířata. Je potřeba začít pojídat lidi. Lidským vztahům by zásadně prospěla nějaká forma signalizace. Inspirujme se třeba v dopravě. Víte, jak výrazně by klesla milostná nehodovost? Kdybychom zavedli značky zákaz vjezdu a zákaz zastavení? V minulosti jsme odkrývali a zkoumali lidské nitro. V době internetu ho vidíme lépe než kdy předtím. Nabízí se však jedna otázka. Nebylo by nám všem lépe, kdybychom svá nitra opět zakryli? Někdo odmítá pozřít maso, jiný fakta. Jedno je ale jisté. Zatímco o vlivu fyzického veganství na vývin plodu se stále vedou diskuze, děti mentálních veganek jsou postižené vždy. Já vím, že jsme všichni velice zaneprázdnění a politika je k uzoufání nudná, ale můžeme se divit tomu, jak to tady vypadá, když se demokracie pro většinu lidí omezila na selfie s urnou? Na životním prostředí mi záleží, ale masa, kávy a létání se nevzdám. Jinými slovy, jsem pro cokoliv, co nijak neomezí můj životní styl. A než mě začnete soudit, rád bych podotknul, že třídím. To snad stačí, ne? Dnes jsem byl na všechny milý a mé okolí to vyděsilo. Pokud si o vás ostatní nemají myslet, že jste blázen, musíte se chovat konzistentně. Jsem tedy odsouzen k morousovství. A mrzí mě to. To nemohu říct. Až potkáme první mimozemšťany, nesmíme automaticky předpokládat, že jsou reprezentativním vzorkem. Jen si to představte obráceně. Taky dost záleží, kde přistanou. Dřív mývali filmy hodinu a půl. Dnes mívají tři. Jen toho děje je tam jaksi pořád stejné množství. Vedu odboj introvertů. Máme-li se občas vypravit mezi lid a nutit se do společenské konverzace, je jen spravedlivé, aby se extroverti občas někam povinně zavřeli a mlčeli. Dovedete si představit to blaho? Ten klid? Díky cvičení prý člověk zhubne a má lepší náladu a víc energie, což je naprosto prehistorický přístup, který se pro moderního člověka nehodí. Na to všechno už přece dávno máme pilulky. Zatímco v kvalitních románech čteme o fiktivních postavách s reálnými strastmi, Bulvár se zabývá reálnými lidmi a jejich fiktivními problémy. A pak jsou příběhy, které o sobě vyprávíme druhým. Tam je obvykle fiktivní oboje. Trolové, Photoshop, konspirační teorie, falešné dokumenty. V dnešním světě lze s jistotou říct jen to, že už si nemůžeme být jistí ničím. Někteří rodiče sebevědomí svých dětí zvyšují, jiní ho ničí. Má maminka je ten druhý případ. Když se jí nedávno poprvé ukazoval ždi břicha a ptal se jí, jestli se jí líbí, odpověděla mi. I když to tolik lidí sleduje, bude to asi vtipné Kamarádka si pořídila psa s rodokmenem. Považuji to za vrchol cynismu. Kdyby se totiž podobně přísná pravidla zavedla u lidí, kamarádka by se nikdy nenarodila. Počítačovým hrám nijak zvlášť nefandím. Jejich principy lze ovšem s výhodou převést do reálného života. Vezměme třeba fakt, že jsem si dosud nedokázal najít partnerku. Lze to vnímat jako životní selhání nebo jako quest, na který zatím nemám dostatečnou úroveň. My Češi jsme v podstatě velice tolerantní. Jen ty tolerované věci a lidi nesmíme vidět. Na dálku se toleruje mnohem líp. Chcete-li lidem říct nějakou nepříjemnou pravdu, zabalte ji do vtipu. Sdělíte to samé, jen ve stravitelnější podobě. Je to stejné, jako když potřebujete dát prášek psovi. Také ho musíte schovat do piškotu nebo do šunky. Proč existují soudy a právníci? Protože bez nich by se obě strany mohly dohodnout příliš brzo. Až dojde ropa, jistě objevíme něco jiného. Jen se modlím, aby naleziště nebyla u nás. Pak už by šlo jen o to, zda by dřív přišla bratrská pomoc z východu nebo lekce demokracie ze západu. Jeden z nejrychlejších způsobů, jak přijít o rozum, je poslouchat tikot hodin a uvědomovat si, jak nás každá vteřina přibližuje smrti. Efektivnější je jen čtení komentářů pod rozhovorem se skutečným odborníkem. Renomovaná nakladatelství vás odmítla. Neházejte Flintu do žita. Hitem se klidně může stát i amatérsky napsaná kniha, vydaná samonákladem. Podívejte se na Bibli. Stále se objevuje názor, že schválíme-li manželství pro osoby stejného pohlaví, povede to k devalvaci této instituce. Naprosto souhlasím. Když si koupím párek v rohlíku s hořticí a osoba za mnou si řekne o ketchup, také svou devalvovanou pochoutku okamžitě odhodím do popelnice. Diskuze jsou velmi užitečné. Člověk si poslechne, co si myslí druhá strana, rozšíří si obzory a utvrdí se v tom, že má pravdu. Alena modelka a blogerka Šárka stylistka a blogerka Je zajímavé, že člověk nikdy nevidí třeba Jozef. Chirurg a bloger. Není divu, že rozvodovost je dnes tak vysoká. Řešení konfliktů se totiž učíme na dvou tlačítkách: odebrat z přátel a zablokovat. Četuji se starými muži. Proč? Protože z virtuálních mladých žen se často vyklubou obstarožní chlípníci. Takže musí existovat i virtuální starci, kteří jsou ve skutečnosti mladými dívkami. Život je jako šachy. Ta jednodušší pravidla ti vysvětlí hned, ale o rošádě se dozvíš až ve chvíli, kdy ji někdo udělá. Kvalitu uměleckých děl obvykle posuzujeme podle toho, která strana je v agónii. Mistři při tvorbě trpí, abychom si pak my mohli jejich díla užívat. U amatérů je to naopak. Zvláštním případem je moderní umění. Tam trpíme všichni. Internet je vlastně takový výdejní automat. Člověk vhodí trochu času a vypadne mu satyra, drby, nenávist, nebo orgasmus. Nebo koťátka. reference. Korektor. Už jsem četl i horší. Fred. Musím říct, že Žděbřich je mi docela podobný. Docela mě to sere. Oprázky z české historie. Jak seš v knižce, tak už seš klasik. Tak přeju hodně štenářů. Antireference. Zapracuj na tvorbě humoru. Nemá to žádnou tečku ani aha moment. Tomáš M. Battle Owl. Kentaur, co má založený úspěch na čtyřech komiksových obrázcích a pofidérních malbičkách pro děti. Jato H. Trápný humor o ničom. Karel B není třeba vše zveřejňovat. Efraim K. Tohle je asi nejvíc cringe meme page ever. Dušan B. Jsem ráda, že to nemusím vydávat. Styděla bych se za to. Ana P. Poděkování. Chtěl bych poděkovat všem mecenášům, kteří mou tvorbu podporují přes Patreon. I jmenovitě jsou to Eliška Bitnerová, Petra Nepodalová, Dan Nepejchal, Michála Skokanová, Tomáš Venhuda, Jan Němec, Ličlele, Michal Rosa, Eliška Dvořáková, Brigita Ptáčková, Jan Králík, Kuba, Blanka Lednická, Theo Eder, Karolína Níderlová, Jan Smejkal, Pavel Bednář, Vojtěch Fischera, Kateřina Peltonen, Jakub Matějka, Pavla Nesrstová, Martin Svěch, Anna Zukalová, Kristina Šimečková, Klára Jakubcová, Hanna Kaindlová, Roman Rádl, Jana Jetelinová, Albert Mlčoch, Kateřina Bažantová, Alžběta Sajdlová, Lucie Zvolská, Lumír Buneš, Simona Kašparová, Hanna Sénášiová, Jan Síkora, Jan Zavřel a Jan Štícha. A také všem Ždibřichovým fanouškům. Richard Skolek, narozen 1987. Spisovatel, improvizátor, lektor tvůrčího psaní a improvizace. Zaměřuje se především na humoristickou literaturu a knihy pro děti. Píše do novin a časopisů, spolupracuje s rozhlasem, je autorem webového stripu Ždibřich. Kromě psaní se věnuje také improvizačnímu divadlu, založil a vede improvizační skupinu Střídavá péče. Knižní vydání Ždibřicha je jeho devátou knihou.